Před námi máme opravdu zachovalý karavan. Rok výroby 1995, Fleetwood Garland 148/4. Délka kabiny a délka nástavby je 5,4 metru, celková délka je 6,1 metru. Jak jsem řekl, je to opravdu zachovalý karavan. Barviny jsou vyšlisované, okna jsou krásně naleštěné, lak taky. Určitě byl garážovaný. Kastík na plynové lahve, tři velká okna. Tady vidíme kastík pro baterii a přípojka 220 V. Kryt boileru, přívod vody. Takže vidíme televizní anténu. Dveře jsou dělené. Tak. Když vstoupíme do karavanu, tak po levé straně vidíme menší sezení. K tomuto sezení je schovaný stoleček. Tady v této úzké skříni se otevře, vytáhne se rozkládací stolek. Z tohoto sezení se dělá dvoulůžko tím, že se vytáhne tady rošt. Tímto způsobem vytáhnete rošt, matrace vemete, převrátíte na ruby, abyste spali na rovné ploše, a to je všechno. Po pravé straně, tedy naproti sezení, naproti vchodu je menší sezení. Z toho se dělá jedno lůžko v této úrovni, takže se stoleček dá na stranu a tam je jedno lůžko, a nad tímto jedno lůžkem ještě je možnost rozdělat palandu, která je schovaná. Já to teďka neotevřu jednou rukou, ale pod tímto deklem je schovaná palanda, která se veme a položí se tady na ty držáky. Takže vlastně tady máte spaní pro dvě osoby. Vrchní palanda teda nemá moc velkou nosnost, je to 60 kg. Takže pro děti. Ty děti potom můžete zatáhnout takto závěsem, když se vytáhne závěs. Takže tímto způsobem získáte trochu víc soukromí. A my se tam vrátíme. Je prakticky schovaný takhle v skřínce. S tou skřínkou vidím ovládací panel elektroniky. Tady si vybíráte, odkud chcete brát 12 V, jestli od auta nebo od karavanu. Vidíte tady ukazatel stavu baterie karavanu, a zapínání čerpadla, světýlek, ohřev vody na plyn, ohřev vody na elektriku se zapíná někde jinde. Tady jsou jističe na 220 a proudový chránič. Podle karavanu teda je ohřev vody na plyn, na elektriku. Topení je tady, a pokud se nemýlím, jenom plynové. Ano, jenom plynové topení. Podíváme se pod sedadla. Tady je žebříček ještě k té palandě. Na všech oknech jsou sítě proti hmyzu a termorolety. Je tu vystavené rádio. Množství úložních prostor. A jak říkám, opravdu je velice zachovalý tento karavan a ty lidi, předchozí majitelé, o něj pečovali. Topení. Trouba, grill, sporáky, čtyři plynové sporáky, pracovní plocha, dřez. To je jenom prkínko, uvnitř je čerpadílko na vodu. Se připojuje zvenku, tady je chladnička s mrazáčkem. Skřínka, šatní, dost prostorná.
No a vedle kuchyňky máme ještě koupelničku. Je tu jak sprcha, tak umyvadlo, tak i záchod vystavený. Když se sprchujete, tak se zatáhnete tímto závěsem a to je vše.